práce a úsilí, bohaté chudáky, lapené v síti. Můžu ti říci, že nejsem jediným, kdo měl to štěstí, ví okres Hodonín. Někdy se ptám, jestli je to štěstí, když lidi v tomto městě nejsou šťastní, zamračené tváře, a tím to začíná. Nikde to nekončí, struna se napíná, nemáme ponětí, co se děje v těle, natož, abychom věděli, co máme kolem sebe, za každou kravinou. Voláme o pomoc, musíme svítit, když přijde noc, za světlo platit, za jídlo platit, do práce chodit, proč život ztratit chci? Abyste všichni vstali, otevřeli okno a splna hrdla křičeli. Jsem jenom lidská bytost a mám svoji cenu, proto vstanu, otevřu okno a zařvu. Kde je cena, za kterou žiju? A kde jsou práva, za které se piju? Kde je špína, kterou déšť smije denně? Slyším slovo bída, ale když jíme, tak zbyde. Když jíme, tak zbyde. Já jsem euforie. Budu na tebe mluvit, dokud nepochopíš realitu. Budu ti ukazovat videa na YouTube. Pustím film, který mám stažený. Tohle stáhnem a tam to už jsme viděli. Chladné počasí, vítr fouká studený. Těším se na pátek, je teprv pondělí. Půl sedmé ráno, neregistruju, to se ví. Do práce chodím, abych prachy utratil. Co mám dělat, abych povinnosti zaplatil? Z okolních vlivů hlavu nestratil. Měsíc druhý, týden třetí, rok 2012 nebude jak ten předtím. Slyším, neměj strach a to mě děsí, že přijde něco, po čem bude život těžší. Už teď je těžký, ale mám štěstí. Necítím stres, choulím se zimou. Šije se mnou třes, ne mojí vinou. Nejde to zastavit, zřítí staženou. Tak bojuj s námi, nekrč se v ramenou.